Tak Šimčo, je to tady. Šimča ta šampáňo, je to neuvěřitelné. A bude lítat, špůl bude lítat. A my možná, jeden, dva. My možná máme i toho tisící odběratele, takže toho by mohlo čekat tak trošku nějaký překvapení. Co myslíš, Šimčo? Asi jo. Jo. No. Už by nevám teď malinký panák. Šimi, to přidej trošku. Šimča se tady teďko naštěuchnul smaženým květákem s bramburkem. Ale my jsme si jeden, dva, tři, čtyři. No máme tady ještě starý duerdu na návštěvě, takže Šimi, šup šup, ať to jede. No tak, bude být velký. A to už je? Stačí. Jo, už mám čtyři. No Šimčo, nás to tady málo úplně zaskočilo, my jsme nejsme vůbec nachystaný, museli jsme rychle umýt skleničky a Šimčo, otevři to, šup, a je to tam, tak jo, můžeš nalévat. Tisíc odběratelů, moc krát vám děkujeme. Jo. A Šimi, ty opatrně. Nalej pro sebe. Výtečný. Stačí. Oh. Maminka vedle bude. Stačí. Pro mě třeba. A ještě Strejdovi Jardovi. A je to tady. Stačí, paráda. Tak Šimčo, gratuluju. Já jsem z toho úplně dojatej normálně. Jo, já taky. No je to krásný. Úplně skleněný oči. Tak Šimone. Ještě... Skleničku. Tak Šimone a tak... Taťko, na zdraví. Ať vám no já to taky sliští. Trošku. Čau. No a maminka samozřejmě taky. Vlastně. Tak na zdraví. Na zdraví. Tak Šimi a moc krát děkujeme ještě jednou. Tak zatím čau. Čau. Ah.